Blok kultury otevře poslední výstava v K-galerii. Prohlédneme si tradiční domácí betlémy, které byly k vidění v katolickém domě. Zamíříme na novou výstavu malíře Adama Kašpara do Lašského muzea v Šustalově Vile. Přivítáme Vánoce s kapelou Čechomor na jejich vánočním turné a připomeneme 10. výročí úmrtí malíře Vojtěcha Petráše. Nejprve tady otevíráme dveře do K-galerie, kde od 28. listopadu vystavuje japonská malířka Nanaka Ishida. Po roční přestávce se do galerie vrací ilustrátorka, malířka, fotografka, tentokrát s expozicí Muzeum hraček. Nanako po absolvování univerzity v Tokiu studovala na Slovensku a nyní už 7 let trvale žije v Praze. Ve svých knihách tvoří vlastní příběhy a ilustrace, včetně tisku grafiky a tvorby přebalů knih. Ilustruje dětskou literaturu pro česká nakladatelství Albatros, Mladá fronta a Argo. Tentokrát v K-galerii vystavuje grafické listy, ilustrace skutečných starých dřevěných hraček. Samotná výstava bude k vidění až do 29. prosince. Poté se K-galerie po 6 letech trvale uzavře. Kateřina Zámišková od otevření v srpnu roku 2011 připravila 55 výstav. Z toho 6 zahraničních, 1 charitativní, kde Nikolce z Rybí přispěla na léčbu částkou téměř 20 000 korun. Zajímavým zpestřením byla mimo jiné ukázka výroby loutek, autorské pohádkové čtení paní Vaškové či kresby karikatur s panem Šipošem. Nepřehlednutelnou aktivitou bylo vytváření pletených doplňků, které byly k vidění v parku na lavičkách, lampách a stromech. Z podzimní fotografické sezóny se v prosinci Lašské muzeum přesunulo do světa malířského. Své práce tu vystavuje jeden z našich nejtalentovanějších mladých krajinářů, Adam Kašpar. Jeho výstava se jmenuje Archiv lesa. 24-letý Adam studuje v ateliéru malířství na Akademii výtvarných umění. Adamovu práci lze bez obav zařadit k realistické škole. Navazuje na tradici spojenou se jménem Julia Mařáka. Adam Kašpar však není banálním realistou, který by jen tak bez rozmyslu kopíroval očima vnímanou realitu. Na jeho obrazech najdete lesy, nejčastěji v jejich divoké podobě i zasněžené horské pláně, prozkoumáte tajemství přírodních procesů nebo se ponoříte do geologické minulosti naší planety. Nad svými obrazy přemýšlí a klade jejich prostřednictvím spoustu otázek. Výstava byla zahájena v pátek 8. prosince, autor doplnil expozici téměř hodinovým komentářem. Potrvá do 28. ledna 2018. Jeho další práce můžete vidět i na Pražském hradě na výstavě českého impresionismu. Opět po roce vyrazila na vánoční turné kapela Čechomor. Celkem má v plánu 15 zastávek po celé České republice. V úterý 12. prosince se zastavili i v Kopřivnici na v pořadím 9. koncertu. Kapela má na kontě 20 prodaných alb, kultovní film Rok ďábla a 3 ceny anděl a frontmana Františka Černého. Není se tedy co divit, že v Kopřivnici bylo vyprodáno. Vánoční playlist je složen z největších hitů skupiny Čechomor. Zazněly také vánočně laděné skladby, české a moravské lidovky v atraktivních aranžích a dokonce si diváci mohli užít skladby z nové desky. Album se chystá na vydání už v příštím roce, a to v rámci 30. výročí založení skupiny. Na pódiu se představili noví členové kapely, kteří jsou součástí kapely již několik měsíců. A to není vše. I letos s sebou kapela přivezla hosta. Část repertoáru a nové aranžmá okořenila zpěvačka Martina Pártlová. I v letošním roce skupina Čechomor tradičně podpoří v rámci svého turné projekt Pomocné tlapky, zaměřený na výcvik asistenčních psů, se kterými spolupracuje již 12 let. Druhého prosince uplynulo 10 let od doby, kdy ve svých nedožitých 96 letech odešla z tohoto světa výrazná osobnost Štramberka a Kopřivnice, malíř a učitel Vojtěch Petráš. Ve Štramberku snad není domácnost, ve které by se nenašel obrázek pana Vojtěcha Petráše. Ať už v podobě pohlednice, kalendáře či malebného obrázku zátiší, nebo původně štramberské dřevěnice. Byl pověstný tím, že každou pohlednici, přání či diplom namaloval zcela originálně. Na počátku 70. let se přestěhoval do Kopřivnice. Přesto neminul den, aby se do Štramberku nešel projít či navštívit staré přátelé. U této příležitosti uspořádalo město Štramberk společně s rodinou pana Petráše v zámeckém sále u písařů vzpomínkové setkání. 9. prosince se tu sešlo na 50 pamětníků, kteří si společně s dalšími umělci či rodinnými příslušníky vzpomínali na jeho učitelskou i malířskou dráhu a vnučka Lucie Kazlepková připomněla příchozím mnohé z jeho bohaté tvorby i významný podíl na zachování původních dřevěných chalup ve Štramberku. Druhá část vzpomínkového setkání se pak již nesla v duchu vzájemných rozhovorů a vzpomínání jednotlivých pamětníků.
Vánoční období provází tradiční a oblíbené výstavy Betlému. Podle pověsti je za zakladatele Betlému považován svatý František z Assisi, který v roce 1223 postavil do jeskyně jesle s oslíkem a volkem. V 16. století se začaly stavět v kostelech a v sídlech šlechty. Velkou výstavu Betlému hostil katolický dům v Kopřivnici od 7. do 11. prosince. Každoročně jsou zde k vidění desítky Betlému od papírových přes perníkové, vyřezávané ze dřeva či dělané z těsta. Téměř pravidelně zde možnost zhlédnout Betlém, který je starý již více než 100 let a vždy zaujme nejen malé, ale i velké návštěvníky. Velký pohyblivý Betlém manželů Urbanových z Ostravy. Každý rok k němu přibývá další pohyblivá figurka. Letošní expozici opět doplnili dílka dětí ze škol a školek, kteří pro své figurky dokážou vždy najít zajímavý recyklovatelný materiál. Výstava, která má symbolicky navodit atmosféru českých Vánoc, představuje zhruba 60 Betlémů různého stáří. Ty nejstarší rodinné kousky mají přes 100 let, naopak nejmladší Betlémy jsou sotva týden staré. Většina vystavených Betlémů pochází ze soukromých sbírek. Stejně jako v předcházejících letech jde o výstavu putovní a do Vánoc se musí vrátit k majitelům. Proto bylo otevřeno pouze na 4 dny.